Pro generaci Jardu a Martina, kteří se ujali organizace této akce, musím poděkovat Pavlovi Fischerovi, který vytvořil tuto krásnou lidickou tradici, turnaj mezi částí. Dneska jedná se pořadí již 15. ročník a poprosil bych vás o potlesk těmto třem. Martin, ale Jarda, já jen za to děkuji. Myslím si, že tento turnaj je dobrý rukou a budeme se těšit na příští rok. Takže děkuji vám za účast, děkuji za organizaci, mějte se pěkně, štěstí, zdraví do nového roku a zase někdy někde na nějaké kulturní nebo sportovní společenské akci. Díky moc. Takže přistoupíme k vyhlášení samotného turnaje. Na pátém místě se letos umístil tým Horní Rkvíje. Jste poslední. Stěhujeme se, serem a to. Na čtvrtém místě Brnova minulé letoství Dolní Rtyně. Kam nejš, pozej stát. Jdeš si to užít, tohle. Pak už ještě pro Dolní Rtyni. Třetí místo bronzová medaile překvapení dnešního turnaje a je to, nevím jak to říct, Moštárenská kaplička. Třetí místo, kaplička Moštárna. Stříbrné medaile letos získává tým Hornické Sídliště. První místo letošním turnaj městských částí získává i Náměstička. Zase pod vodem, ty vole, všecko. Ten první byl taky nebyl fér od a tak oni se všichni zamysleli. Já nevím, do starosti, kluci, hodněte se. Jak bratři. Ještě jednou poklas pro vítěze, na městíčko. Závěrem bych vás teda, všem bych vám chtěl ještě jednou poděkovat, že jste se zúčastnili tohoto turnaje. Zachovejte nám přízeň, příští rok se určitě tady sejdeme znovu, ve stejném složení, doufám, že nás bude ještě víc a přeju vám taky všechno nejlepší do nového roku, hodně štěstí, zdraví a vidíte znáte. Tak za rok, kamarádi.